Tak já děkuji organizátory za pozvání a děkuji vám všichni, že přišli poslouchat, co budu dělat. A jmenuji se Roman a jsem z Ruska, ale bydlel v Čechách, protože umím trochu český. A teď bydlím v Norsku a dělám modelářství tak asi od roku 2010. Tak jo, dnesná téma je zimní kamufláže a všechno, co je na zimní tému. A mám několik slajdů, slyšíte mě všichni v pohodě? Ano. Takže když máte nějaké otázky nebo komentáře, tak nebojte se, dávajte to přímo, kde to máte. A když něco nerozumíte, tak jo, stihneme to přes angličtinu nebo nějak jiné. Máme také překladatele. Tak jo. Co? Z ruštiny. Z ruštiny? Tak jo, to můžeme takhle. Určitě z ruštiny. Dobře. Tak jo, takže téma zimní kamufláže. A mám několik slajdů na počítače, nějakou základní informace a taky budeme mít ten demonstrace tady s modelami a s všichni věcmi, co mám. Takže první věc, co bych chtěl pomluvit, jako předtím, než začínáte, musíte mít idei toho, co chcete udělat s modely. Takže jako některé modeláři, oni začínají takhle. Tak sbírám model, tak nějaký farby dám a něco dám a nevím, co dělat dál. Tak to je problém dostat do toho výsledku, kdy chcete mít hotový model, který vypadá dobře a který jste máte rádi. Takže je to vždycky lepší, když máte nějakou idei, koncepce, co byste chtěli z toho modelu mít. Jako úplně finálně, jak by to vypadlo pro vás. Například, jaký chcete mít tam kamufláž a jak by ten zimní kamufláž taky vypadal na tom modeli a jaký by chtěli tam mít efekty nebo gras nebo blato, tak nějaký ty věci. Takže je to úplně lepší, když to máte jako od začátku, co chcete s tím modelem udělat, než když už začali a nevíte, co dělat dál. Tak je to není jen pro zimní kamufláž, ale určitě pro všichni modely. Když máte nějaký projekt, je to lepší. Takže velká pomoc v tom je nějaký obrázky, které máme například z druhé světové války nebo z aktuálních konfliktů. Takže například tyhle budou obrázky pro zimní věci. Takže například tady máme Tigra z roku 1944 a takový dostatečně čerstvý kamufláž. Ale všechny efekty, které byste chtěli mít na modeli, oni už jsou tam. Tutaj všechno vidíte, že tohle by vypadalo lepší, nebo tamhle například máte 2 sloje toho pobelu. Nebo například jiný obrazek, tenhle je jako starý kamufláž a taky bude vypadat jinak na modeli. Nebo například tohle, to je už jaro a vidíte model s zůstatkami kamufláže. A taky to pěkná idea udělat na modely. A když máte ten obrázek, když máte tu ideu a cíl, tak je to jednoduše a lepší udělat. A když uděláte model a například jdete na soutěž nebo někam a máte ten obrázek spolu s modelem, tak je to jako máte dobrou prezentaci svým modely. A už netřeba vykládat pro jury nebo pro někoho, proč to udělat takhle. Máte obrázek a model vypadá jako na obrázku, tak to je super. Nebo například nějaký takový zajímavý kamufláže a takže můžete najít těch obrázků hodně a to je pěkná idea pro model. Takže nemusí všichni modely být že sami, jak to už udělal, ale něco třeba najít nějakého originálního zajímavého pro sebe. Nebo tohle, to je například typický takový navěřivý, ty typický kamufláže, které měli svět. Co děláš? Takže je takový typický kamufláže, v angličtině to je crosshatch, takže takový častý s tímhle. A to je typický pro některé světské tanky jako roku 42, tak. Nebo například tohle. Když jste uděláte to na modely bez toho obrázku, tak nikdo nepověří, že tak by to bylo. Ale tutaj to vidno, že bělý jen tady na frontě, tahle a nic. A tohle je sníh. Tak to je jako, můžete udělat s tím model.
ale když nemáte obrazek, tak nikto nepověří. Ale když máte, tak to je super. A taky pěkná ideje, protože kombinujete různé techniky. Nebo například tohle, protože hodně lidí myslí, že všechno, co je na zimu, tak mělo by být mokré, nějak s tím glossy, jak to bude? Lesklý. Ale mokré, tuta vidím, že všechno je suché. Takže to je taky důležité, když myslíte na model. Ale například, když nemáte rady druhou světovou válku, tak můžete vzít obrázky z Ukrajiny teď. A tohle je zimní kamufláže, čerstvý, z února. A vidíte, jak to uděláno, tak taky to možná udělat na modele a to bude vypadat zajímavé. Nebo tohle. Taky máme to bloto, zimní kamufláž a vypadá to tak. Takže například na modely, to je důležité, když máte tu koncepci, co chcete udělat. Je to lepší, když máte na každém úrovni, je to úroveň, na každém úrovni, na každém etapu máte to uděláno, aby to bylo zajímavé. Například tohle je model, který taky mám tam na soutěži, můžete se to podívat po workshopu. Takže například, když jsem udělal ten bazový farby, taky přidělal přes různé ty přidavky, abych to vypadalo jako lepší a naturální, ten chipping, aby to šlo jako na Odrať? Ne, jako správný, ne, real, aby to bylo podle skutečnosti. jako na správném tanku, jak to bylo primár, žlutá, zatem kamufláže a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže když to děláte jako všechno, nemalujte ten chipping už kde máte všechno uděláno, ale jako poslojně, tak to jde jako normálně. A tohle je originální obrázka, které jsem měl od začátku. Dobře, tak to bylo, myslím, že no, to je všechno s počítačem. Teď můžeme přesunout tohle. A ještě jednou, tak já tady mám časopisy s článkami, tak když to chcete, tak jsem přivezl časopisy, kde mám články na zimní kamufláž. Takže to můžete vzít a se podívat, a to můžete jako předat, když to chcete. Tak jo. Ještě tady mám příměry toho, co můžeme udělat. Tohle například. Tak. No. Netřeba to tak, no možná tak. Tyto věci, to je jako jen pro demonstrace, to jsem udělal, když jsem měl taky demonstraci v Maďarsku. A tohle je výsledek práce 2-3 hodiny možná. Takže je to jako, když máte správné přípravky, správné instrumenty, tak je to není problém udělat takový normální model. Možná ne nějaký šedevr nebo něco takového exkluzivního, ale normální model, který si budete mít radost a který vypadá dobře, tak to taky můžete udělat rychle. Nejen, jako netřeba to hodně času. Tak tyto můžu taky poslat, když to chcete, podívat na to. Tak je to jako všichni efekty dohromady a všechno toto, ty různé věci. A jedna věc, co jsem začínal mluvit, že jaký máte jako pod tím bělým, jaký máte tu komplexitu, to je jako, když to, jako, to záleží na to, kolik bude toho bělého smívat. Když máte pod jak na ten je dostatečně takový bělý, ještě bělý, čerstvý v hodných městách, tak netřeba na tom dělat hodně věci pod bělým. Ale například, když máme takové částky jak tohle, tak je to lepší, když máte různé efekty nebo nějaký zajímavý kamufláže už pod tím. A je to vypadá dobře, když to skončíte. Taky můžete poslat i polsky. To je z nějakého tajemnického naboru. Tak jo. Takže většinou lidí, kdy dělají ty zimní kamufláže, a používají nějak například lak do vlasu nebo nějaké ty přípravky od firem z Miguelia nebo z Vallejo, tak já například mám tohle, to je nějaký
přípravek Smigar pro toto a tohle je od Vallejo. Takže ide s těmi přípravkami, že oni dělají nějaký sloj, je to sloj? Slovenském ne? Layer. Vrstva. Jak? Vrstva. Vrstva, nějakou vrstvu mezi těmi ostatními vrstvami. A když máte tohle mezi kamuflážem a bělem a s vodou, to můžete odebrat ten bělý vrstva. Takže s lakom do vlasy nemám dost radosti, protože jako nevím proč, ale každý raz je tam proboval, tak to jako nemůžu to kontrolovat. Já nevím proč. Co je? Jinak se to odírá. No jinak to je jako a to jde do smívání všechného a začíná s něčím jiným. Ale jako Mike Rinaldi, on je fanem toho laku do vlase a on má velkou zkušenost s tím a jsme měli s ním taky seminář a on mi to ukazoval, ale nějak to nejde. Možná, že to je nějaký ten lak do vlasu, mám nějaký nesprávný, ale takže jako já mám věci, které mi dávají rezultát, který mám rád a tak jako pokračuji s tím. Ale určitě s lakom do vlasy taky můžete to udělat normálně, jako tento kousek tady. To je taky s lakem do vlasy. Jako to není problém s tím dělat hodně rezultát, ale jako to je problém pro mě. Takže já to nepoužívám a například ty kousky, co máte tam, to je všechno uděláno s tím Vallejo. Takže to je jako můj favorit. A když začínám, tak většinou pracuji s airbrush, ale včera na hotele jsem neměl nic dělat po snídaně a jsem myslel, dobře, tak nějak, co s těmi modelařemi, který nemějí airbrush například, nebo oni předpočítá pracovat jen s tímto. Takže včera jsem udělal toto experiment. Na zadku, tady na tanko, tohle je všechno s štetcem. Ale jako tank ten byl malovan s airbrushem, ale efekty, tyto zimní, to bylo s štetcem, takže používal jenom tento přípravek od Miha. A bělý, taky všechno bylo s štetcem a zmyl to. Ale tohle taky, to zkusil, no trochu dál. Tak je to samé s štetcem, ale s Vallejo. Tak vypadá tak, že to pracuje dobře a vypadá to docela jako, myslím, jako na správné věci. Takže když chcete to udělat, tak nepotřebujete airbrush fakticky. Tak můžete to všechno udělat jenom s štětcemi. Je to v pohodě? Dobře. Tak jo. No, já nevím, když to je jako normálně, nebo chcete, abych jsem šel do anglického, protože... Dobře, protože v anglickém jako mám lepší slovník a tak dále, no. Toto nám úplně stačí. Ne. Tak jo, a tu tam například je model, který ještě neskončený, ale pracuji s tím. A tohle je měřítko 1:48. A taky všechny ty efekty taky jsem udělal s tím Vallejo. Tak jo. Tak co jsem ukážu vám, že jako kolik z vás má zkušenosti s těmito věcmi jako lak do vlasy nebo tyto přípravky, všechny, tak to jako víte, to nepotřebujete vědět, nebo... No, je na také úrovni. No jasně, děkuju. Tak jo, tak no tak první věc, co vám ukážu, že jak to pracuje s tím chipping medium. A ještě mám od Miha, ještě mám ten smívavý bělý. Zatíratelná bělá. Tak, zmývatelná. A to je zajímavá věc, protože taky nepotřebujete nějaký jiný věci mezi kamuflážem a tím bělým. A když to dáváte do modele, tak můžete to zmývat přímo s vodou a s štětci. No, pardon. Tak ještě, když pracuji, tak mám tohle na ruce, protože jako, to je lepší pro mě, protože vždycky má nějaké barvy na tomto a když máš barvy na palcách a potom jdeš někam, například čekáš, aby to
sochlo nebo něco, tak je to lepší, když máš čisté ruky. Takže s airbrush, když pracuju, tak na tyto, například na migové farby a taky na ten chip-in a určitě na farby od Vallejo, používám vždycky nízký tlak a to je lepší. Takže ta farba jde lepší, jako rovná. Je to rovná? Rovná. A vypadá to lepší, jako faktura, textura, to vypadá mnohem lepší, než když máte velký tlak. A hodně lidí mají problém, že farba sbírá se na airbrush a tam blokuje a něco takového, ale když máte nízký tlak, tak to funguje jako perfektně a žádný problém s tím neměl. Tak například, když máte zkušenost s těmito přípravkami z Miga nebo s lakem do vlasy, protože některý lidi používají lak do vlasy přes airbrush a taky to dělají, tak je rozdíl mezi těmi a například tímto, že když to dáváte přes airbrush a na povrchu to bude jako malé kapky, takže to nebude jako jedna vrstva, ale takové malé kapky. Ale to, co jsem včera zkoušel na hotelu s tím štecem, takže to bude jedno vrství. Ale přes airbrush to vždycky jde do nějakých kapek a potom, když se díváte na model, tak vidíte, že ten chip-in, který tam je to v těch městách, kde byly ty kapky. Takže když máš s tím zkušenost, tak víš, že potřeba například, když potřebuješ toho víc odbírat, tak toho tam dáváš hodně. Když trochu, tak jako to můžeš kontrolovat a dostat, co potřebuješ. Tak já myslím, že rozdělíme model na nějaké zóny, abych mohl ukázat všechny ty věci, co tady máme. Tak když máte nějaké otázky, tak je to dejte to. Tak jo. Neriedené. Cože? Ten chip-in je neriedený. Ne, to netřeba. On je taky nějaký vodná věc a jedna, co potřebuje tohle, no tak dáváš do airbrush a jde to. Cože? Za nanesením tohto prípravku na farbe dávate lak? Ne, to netřeba. To nedělá s tím nic a ještě jedna věc, že jako, když pracuji s modelemi, tak většinou modele nedávám ani žádný lak. Čiže priamo na farbu? Přímo na farbu a všechny efekty na farbu a tak dále. Takže když máte čistou povrch modely, ten plast, jako před malováním, to třeba umít do nějaké teplé vlády s mylom nebo něčím takovým. A když farba tam jde do plastu a ona tam jako cementuje vysochne, tak už s tím nebude nic dělat, když to pracujete jako opatřeně a no, neděláte nic takového. Například na těch kolskách, co jsem poslal, tam taky používal na chip-in a i toto a jako farba tam drží. A s tím to netřeba nějaký, no jako lak používám, kdy jen jako chceš změnit ten povrch, například když potřebuješ dát pigmenty dolů a když máš takový jako satin tohle, tak to přiděláš do matového, aby ty pigmenty tam lepší držely. Ale jinak jako lak, nebo potřebuješ například, když chcete mít lepší tu kapilárovou, jak to je? Zvínalost, tak je to taky můžete přidat lak, ale jako já nepoužívám to a jako to je jako, co pro vás funguje, je to lepší, když máte rádi laky, tak jdete do toho, jako pracujete s tím. Ale jako netřeba dělat nějakou dělat lak před tím připravkem, protože no, nic nedělá s tím, co je pod ním. A povrch má být matný, polomatný, lesklý? Já jako nemám s tím nějakou... Já vždycky mám jako farby, které jsou mat nebo satin. Tak já nevím, jak to bude, kdy to bude jako nějaký... No ale určitě, jako když maluješ
No většinou tanky, tak tam je to matová nebo nějaká je taková. Ale jako, no, je to lepší, když nemáte zkušenost, tak je to lepší nějaký kousek malý a samomu to zkusit a uvidíte, jak to pracuje. Protože to bude blbě, když to zkusíte na modely, kdy už například ztratili hodně času, abych to udělat a ztratíte to, že uděláte něco takového špatného. Ale toto všechno je jako má vodu jako bazu, tak to není problém ubrat z modely. Dobře? Nějaká přípravka je taková dostatečně hustá, tak to může být trochu sbírání na konci airbrush. Ale to není problém, protože ona je z vody, tak je to jako... Tak například udělám toho hodně vedle toho místa, kde je řidič, kde je do tanku, tak myslím, že například tam to bude hodně toho a míň tutaj. Jedna dobrá věc s tímto je, že je suché za nějakých 5 nebo nějakých, nevím, 5 minut, ale určitě to záleží taky na to, kolik toho tam dáte. Tak pomývám ten s vodou. A nevím, kdy to vidno. Když kamery, tak vidíte, že povrch je takový v malých kapkách. A to jsou ty kapky, které budou odbírat malený povrch. No. A to je suché dostatečně jako rychle. To můžete vždycky zkontrolovat druhý rukou, které bez toho. A netřeba něco kontrolovat s palcem, protože budete mít nějaký sledy tam. No, takže jako vždycky kontroluje to nějak. Cože? Daktilky jsou No, problém. tak. Teraz to budú chlupy. Dobrý. Tak jo, už je suché. Tak je to dobré. Takže povrch vždycky používám matový bělý. Toto je důležité, protože s tím je to gloss, to je co? Leskli. Jaký? Glosy lesklý. Glez je les. Lesklý? Leskli. Sklo. Opak matný. No jasně. Takže to máte lesklý? Leskli. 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 No jasně. Když to máte lesklý bílý, tak to bude nějak divné a ještě lesklý bílý, on dává ten co to bylo? Layer? Vrstvu. Ano, bude taká tlustá. Nevím proč, ale jako to vždycky jako nějaký problém s tím leskem. Párkrát jsem udělal chybu, že neviděl, že mám ten vedle toho, vzal toho, přidal do airbrush, ale co se děje? Aha, tak to byla jiná farba, tak to byla chyba. Tak jo, ale jako člověk vždycky má nějaké chyby, tak to není problém, protože přes chyby se naučíte. Určitě, ale je to lepší, když děláte ty chyby nebo nějaké ty testy na něčem, co jako například tohle nepotřebuji s tím dělat nic po semináři, tak jako není problém, nebo ty kousky, taky není problém. Tak jo, s tím bělem taky nízký tlak. Moment.
A když chcete, můžete to ještě nařídit stinnerem. Když nechcete, tak můžete používat tohle, tak je to záleží na jaký potřebujete, co potřebujete, jaký potřebujete výsledok, nebo co chcete, nějaký ty transparentní nebo tlustý, nebo jako to taky třeba probovat, zkoušet a jako uvidíte to. A když pracujete s airbrush, je to taky lepší, když zkusíte to, jak to jde na papíru nebo na něčem jiném, ne na modeli přímo. No a určitě, protože jako, to je chyba, když to přímo s tím jdete do modely a například tam nějaký problém s airbrush nebo něco jiného se děje a to budete mít přímo na modeli, tak to je jako problém. Je to tam? Dobře. Tak jo, dělám takový transparentní. A určitě je to lepší, když máte nějakou masku, kde pracujete, aby ty farby nešly do respirátor. Tam, nevím, proč tam sbírá. Takže několik takých transparentních. Je to lepší, když máte kontrol s tím. A je to jednoduše, když máte těch několikrát to opakujete. Například když uděláte chipping, bělý, ještě chipping a bělý, tak je to bude dobrý výsledek. Ta bílá matná může být z jakékoliv firmy? Cože? Tak to je obyčejná bílá matná farba, alebo... To je obyčejná. Obyčejná matová. Může být Vallejo, může být Tamiya. No to není problém. Jako například z Tamiyi, tam je taková chytrost, že Tamiyu třeba řídit, ne? Ne, vodou. Například, no v tomto časopisu, v jednom z těchto časopisů, kde mám Flak Panzer, tam to používal jsem bělý Tamiyu a vodou. A to vypadá trochu divné, když to dáváte do airbrush, protože jako Tamiya farby, oni nejsou úplně akrylové, oni jsou jako nějaké lakové trochu. Takže když tam dáváte vodu, to vypadá divné v kapke a taky vypadá trochu divné na modely, ale protože děláte to smívání, tak to vypadá dobře. Tak není problém, když používáte tohle, tak je to není problém mít povrch, mít MIG, nebo AK, nebo Vallejo, nebo Tamiya, tak je to, jako, to nezáleží vůbec, co s tím děláte potom. Není problém. Co mě pustí? Ani není druhá neta slovenská. No, jako, já nemám zkušenosti s vašimi farbami, ale jako ty, takže je to už suché. Tak bereme nějaký ten štětec, možná nějaký starý, možná nový, nebo nějaký takový instrument jako tohle, ten nějaký metalický. Dobrý. A začínáme tak trochu vody na štětec a začínáme s tím pracovat. A je to důležité, že máte ty vody, nebo například když pracujete s farbami, vždycky máte trochu na štětce. Nebo když toho máte hodně, tak je to lepší dát přímo do papíru poprvé a poté začínat s tímto. A když je to takový transparentní vrstva, tak je to jednodušší a jako jde to jako za sekundu.
já nevím, vidno to? Tak je to jednoduché. S trochu vodou a s tímto. A co chcete, jakou chcete udělat, jak to vypadá, to záleží na vás a na ty obrázky, co máte, nebo myslíte logicky, jako například tutaj je ten hatch, jak to bude? Hrana. To bude otvírat se v tuto stranu, tak tuto možná ubrat všechno, nebo většinu odebrat z toho, protože to bude jako logicky. Ale například na některých místech, tak tam bude jen trochu. A je to lepší, když to děláte pomalu a máte s tím kontrolu. Takže když dáte hodně vody, tak to půjde jako přímo všechno odejde od toho. Jako například když chcete udělat takový jako jen zůstatky toho zimního kamufláže, nebo například možná udělat nějaký afrikánský, jako to nezáleží na zimní kamufláž, to je to samé pro všechny varianty, kde chcete mít něco na povrchu, co je jen zůstatek. No, tak. Například dust, prach, například prach na těch z boku na těch ruských tankech, na T-72, to je lepší, kdy taky přidáte toho do boku, na ty ekránky, nějaký prachové farby a sbíráte to taky s vodou nebo s nějakým instrumentem a to vypadá dobře. Tak co děláte, to jako úplně záleží na to, jak chcete, aby ten model vypadal. Ale to třeba myslet logicky, to je jako důležitá věc. Logicky a když máte obrázek, to je lepší, když děláte to podle toho obrázku. Určitě to je taky dobře, kde máte nějakou trochu takovou artistickou chuť a děláte to zajímavé, aby to vypadalo dobře pro vás a taky pro lidi, kteří se na to přijdou dívat, nebo někde na soutěže, kde chcete, aby to vypadalo jako na nějakém úrovni nebo lepší než u koho, nebo chcete mít nějaký zájem s tím. Tak jo. Takže je to velmi jednoduchá věc, ten smívání s těmito přípravkami. A to můžete opakovat, jako kolik chcete, když děláte tohle a potom používat nějaké přípravky, abych to bylo nějak a už použité, jak na tomto, tohle, tady. Tak já přijdu do angličtiny. Dobře? OK? A budeš překládat, nebo rozumíte? Preložíme. Dobře. Tak, co? Ako dlho trvá, než tá biela farba zaschne? Úplne? No, ako dlho sa to dá robiť? Akože než... No, jako když máš ten přípravek a když například přidáš bělý a nechceš to dělat jako no, hned, nebo či co? to zaschne za pol hodinu, za hodinu, takže už to nefunguje. Ako dlho ešte môžem zatierať? Ako dlho? Aha, no jasně. Takže toto bylo uděláno před několik týdnů. A můžu to úplně... Vidíš, že to jde? Ide to. Tak jako můžeš odebrat všechno. Ide to dole, až pokiaľ sa to neprelakuje? Jde to dole, až nedáš tam lak, nebo nějaký například emalový voš nebo něco, když dáš to jako úplně po všechno, aby voda nešla do toho přípravku nebo laku do vlasu. Takže jako to nezáleží na bělou farbu nebo nějakou jinou farbu, to záleží jen
když voda může dojít do toho. A například, když jsem dělal ten trojku, který je v časopisu, taky tam nepoužíval nějaký lak nebo něco. A došlo do toho, že když už mám ten rudý, je to rudý? Red? Červený primer, žlutou, zelenou, hnedou a bělou a všechno to je jako mezi všemi těmi barvami bylo toto a když smývám bělou, tak ještě dochodím přímo do krasný, do toho červeného. Tak jako to je jako na správném tanke. Tak co tam bylo předtím? Takže jako s bělem, jako když podíváte taky na obrázky z války nebo z někam, tak to vypadá, že tak, že ty tankisty, oni tam přidávají bělý, tak? A tank jde například do blota nebo někde a tam bude takový hnědý nebo nějaký jiný barvy, nebo kde úplně odejde, jak tady, nebo v nějakém jiném městě. Například to bylo už dlouho, několik měsíců a ty bělé farby, které používají jako ne na fabrice, ale na válce, tak nejsou takový silný, tak? A oni tam začínají dělat ponovu, znovu. Takže například máte nějaký bělý a trochu z toho děláte s tím nějaký filtr nebo něco a povrch ještě jednu bělou. A ta ještě jedna bělá opět s tímto a to vypadá divné, že to máte jako správná věc. Dobře, tak to je, co můžeme udělat s těmito přípravkami. Ale teď ukážu vám s těmi zmyvačími farbami. To je fakticky, my jsme měli diskusi na webu a vypadá to takhle, že tohle je gouache. Znáte, co je gouache? No to je taková farba, kterou mají děti v škole. Ne, to není tempera. To je gouache. Já nevím, jak to bude v českém. To je jako v anglickém a v ruském je gouache. Taká kriedová farba? No to bývá různý, bývá taky v skleničkách nebo v různých. No tak když napíšete na webu gouache, tak můžete to najít. A já myslím, že tohle, takže v té diskusi jsme dorazili, že ona je taky ne, to není akvarel, to je gouache. Ona taková hustá, takže vy to dáváte do... Taká lepidlová farba? Taková je hustá, docela hustá. Takže akvarela jiná, úplně jiná. Takže s tímto, když máte jako gouache v nějakém obyčejném obchodu, tak můžete to dostat a zkusit. To je jako to samé. Možná trochu ředěno s vodou, ale jako principa je ta sama. Nebo když chcete, tak můžete vzít toto, ale jako tohle je dost na, nevím, jedna skleník, na kolik to modelu, 8, 10, já nevím. Takže když to děláte hodně, tak je to jako, jsem udělal několik modelů s tímto a to funguje dobře. A to vypadá úplně jinak, než když to máte s těmito přípravkami. A například v tomto časopisu, kde v jednom z těch, kde tam je ta Steyr s Flakfehlingem, tak tam to udělal rozdíl, že Steyr dělal s tímto a Flakfehling s tímto. A to můžete vědět, když se podíváte na obrázky, že ta bělá vypadá úplně jinak. A taky to ukážu na modely. Tu je popsáno, že třeba čekat celý den, ale jako to netřeba čekat celý den. To je jako celý den, když jako chcete pokračovat s tím, ale to samé, co jsem ukazoval na tomto, jsem taky měl jeden demonstrační model, na kterém jsem namaloval s airbrush toto a přes 2 měsíce to bylo jednoduše to sbírat, tak to není problém. Tak ona je taková hustá a
trochu jde taky kapkami, může ještě nařídit. A je dobré, že možná udělat nějaký takový zajímavé věci, jak to dělají na aktuálních tankách, na nějakých japonských nebo nějakých jiných, takový kružky nebo něco jiného. Nebo je to ještě jednu věc, co možná dělat s tímto, například čísla na tankách a poté to zmyvat a to je dobré. Nebo když uděláte nějakou chybu, tak taky můžete to zmít. Ale je tam jedna věc s tímto, s tím washable, že to není možné úplně zmít. To je jako rozdíl mezi tím a tím, kde máte nějaký přípravek. Některé jako částky zůstane na modeli a s tím nic neuděláš. S vodou to už nepůjde. Jako potřebuješ nějaký cleaner nebo něco jiného. Tak je to suché, rychle, několik minut. Tak jo. No, už je hotový. Taky dělám to samé s štětcem nebo s nějakými těmi věcmi. A je to jednoduché, když chcete udělat takový, jako když například tank byl přes nějaký les nebo něco jiného a dostane takový jako tonké věci na tomto. Můžete skvět. To bylo dobře, když děláte nějaký ty prach a na boku modely taky to. Takže s vodou taky můžeme odmít moc z toho. A to vypadá úplně jinak v porovnání s tímto, že neujde úplně, ale jako zmývá to. A pardon. Trochu dál, myslím. To vypadá jako úplně jinak v porovnání s tímto. A s tím štětem můžete kontrolovat, kam chcete, aby ten zůstatek bílého šel, do který jako záleží to, jako na kterém místě to je, kam to chcete, aby to šlo, dolů nebo do stránky nebo nějak jinak. Takže to vypadá úplně jinak a myslím, že to je jako jednoduše vidět, že tohleto vypadá jinak než toto. A to záleží na to, jaký máte projekt a co máte na mysli, jak chcete, aby to vypadlo. A je to jednoduše a dobře kombinovat efekty. Když například děláte toto a ten druhýkrát děláte ten zmývaný. A to je přesně, co jsem říkal, to není možné zmývat úplně. Něco tam zůstane. Tak to je rozdíl mezi tímto a tímto, protože tu můžeme odebrat všechno, když máte nějaký lak do vlasy nebo nějaký ten přípravek. Ale s touto farbou vždycky něco zůstane. A je to dobré, že oni taky mají nějaký ten prach z té samé kompozice. A určitě, když dostanete do obchodu a najdete ten gouache, tak tam je jako, co chcete, co namícháte toho, nějakou farbu, kterou potřebujete, tak jako není problém s tím.
Tak já myslím, že to je jako nový a zajímavý instrument, který můžete používat na modelách a kdy máte ideje, jak to by vypadlo a co chcete udělat, tak je to jako jednoduše, když máte nějaký hotový k tomu připravek nebo nějakou hotovou ideji, jak udělat ten rezultát, který chcete. Takže vidíte, že tady můžeme na to. Tato část vypadá úplně jinak než tohle. A to je jako hlavná věc, poznat, že ten je rozdíl. A tohle jako, ten vypadá jako perfektně, jako velmi dobře. Ale určitě na které věci potřebujete nějaké efekty podobně tomu a na něco potřebujete tohle. Jinak, jak jsem to ukazoval od začátku a nevím, kdy všichni byli na místě, a to samé můžete udělat, když nemáte airbrush, můžete taky udělat všechno se štětcem. Tohle je to samé, ale s štětcem a určitě, kde pracujete štětcem, tak máte toho trochu víc farby, ale taky to vypadá trochu jako trochu víc jako to je v realitě, protože lidi, kteří v pole někde malují tanky s bělým, oni to dělají hruba, nějak jim to nevadí, je to hezké nebo ne, je to jako, tam je to otázka života nebo jako něco takového. A to samé na čísla například. Chcete to vidět? Nebo nějaké popisy, jako na sovětských tankách. Nebo nějaké čísla. Taky píšete tam číslo. Například, no. Například, když se díváte na obrázky, tak to bývá, že poprvé bylo jedno číslo na věži a potom to bylo zmazano a nějaké jiné povrch toho. Tak je to dobrá věc pro tyto efekty, protože můžete udělat číslo, zmyť ho a přidělat nové číslo úplně jinou farbu nebo přímo povrch. A určitě, když se dostanete do té guaše z obchodu, tak je to jako všechny farby, které potřebujete. Tak jako to je, v Rusku to bylo jako malování pro děti do školy. Tak určitě to máte na obyčejných obchodách. Jako. Já nevím, když někdo má internet, tak můžete to najít. Máš internet? Ne, no tak to nevadí, tak to můžete najít domů, tak jako není problém. Jak se to píše? Guaš, G-U-A-S-H. Ne, Seho. Tak určitě to je na Wikipedii, také. Ale já nevím, jak to bude v českém. Tak jo, pokračujeme dál. Takže kdy to máme, další je dělat nějaké efekty jako ten weathering. A já používám nějaké filtry, ty namíchané, ty staré z Miga. Až například tohle jsem koupil před 5 let, tak je to nějak pár, nevím kolik, méně než půlku. Nebo když nemáte toto a chcete dělat to sám, nějaký farbu, kterou potřebujete sami, tak vezmete jako obyčejný olivové farby, nějaký levný, já mám jako levné farby z obyčejného obchodu, jako z supermarketu, a oni fungují perfektně, když to nařadíte s nějakým tinerem, tam turpentinom nebo něco jiným do oleje, tak to funguje. Jako, hlavně, že jako nepotřebujete vždycky mít nějaké firmové věci, jako stačí to, když máte nějaký olivové farby nebo něco jiného, tak jako můžete to udělat, to není s tím problém.
A například já mám kamaráda Bělorusko, on používá ten akryl, který je obyčejný akryl, taky pro malování pro děti. Takže je to, jako to nezáleží na, co uděláte na modely, vůbec nezáleží na produkt, který máte, ale záleží na to, jak co můžete z toho udělat, jako jaký máte zkušenosti s tím a co můžete s tím udělat. Takže jako určitě, když máte všechny nějaké farby, tak je to lepší nebo trochu rychlejší, ale taky potřebujete mít zkušenost s tím, protože jako nestačí to jen když máš všechny farby nějakých producentů, ale jako mezi tím modelem sebraným a produktem je ještě ty sám. Jako záleží to, ten výsledek záleží na to, co uděláš. Jako nestačí, když nakoupil všechno, ale jako kdy neumíš to, nebo kdy neznáš, neučíš se, aby to bylo dobře, tak to bude problém. Tak jo, takže jako pro zimu, tak používáme nějaký ty hnedý, nebo takový, on to nazývá tady šedý, ale takový žlutý šedý. Tak to přidáváme do celé té povrchnosti, aby to vypadalo jako ten tank už byl několik. Jako to určitě záleží taky na co děláte, jako například když děláte nějaký tank čerstvý malovaný z fabriky, tak to nepotřeba dělat hodně efektu. Ale když děláte něco, co už bylo na ulice, do pole, někde tam bylo na válce a tak dál, takže děláme ty nějaký filtry a tak. Takže s filtrem to jako filtr používáme na celou tu povrchnost, jako na celou tu částku. A netřeba to sbírat na nějakých místech jako wash. Je to ještě lepší, když to ubíráte z toho a jen to na celou tu část. A určitě můžete kombinovat, například děláte na jedné stránce, například tamto dáme takovou šedou tohle a jinou můžeme mít takovou hnědou, tak je to jako, aby to bylo trochu jako artistické, zajímavé. A s tím například, když máte nějaké ty filtry hotové nebo udělané z olivových farb, tak to třeba čas, aby to sochlo. Někteří lidi používají filtry dělané z akrylu, když berete akryl a s vodou to mícháte a přidáte do modelu, tak je to jako záleží na to, co máte rádi, jaký máte zkušenost a který instrumenty vám je lepší. Tak je to taková trochu změním ten tón, tu farbu, ale jen trochu, ty filtry, jen takový malý efekt. Teraz sa nestane, že sa rozpustí tá wash farba? Co? Či to teraz nenaruší tú bielú vrstvu? No nic nedělá. Do toho bělé farby, do toho zmývačivo, jen voda. Voda škodí. Ale když něco nevhodné, jako tohle je všechno oleje nebo enamel, tak nedělá nic s tím vodným. Okay. To je určitě, jako není problém. A například tyto částky, kdy jsem dělal pro demonstrace, tak je to jako všechno na jedno. Rychle, jako, jak jsem říkal, nějaký čas, nebo 2 hodiny možná. Takže to není problém s tím bělým. Ale to je trochu těžké ukazovat na tom jednom modelu, ale když máme tohle uděláno, například jak tady, tak je to dělám jako ten bělý znovu trochu a s tím zmývám jim, ale když nezmývám jim, tak jako dělám tohle jako to je, v angličtině to nazývá se mapping. Mapping, ano. No, takže když děláme nějaké částky modely, který jako vypadá zajímavé, aby ten model nevypadal jako jeden kousek. To je určitě taková trochu artistická věc, ale
taky například, když se podíváte na tento model, například tady oni mají východ do toho Do veže? do veže. Ne, do veže, tady boku. Oni mají tam, a určitě tady bude ta farba mít víc efektu z lidí, než tady nebo tady. Takže například tutaj jsem udělal takový čistý farby, protože tam nic neděje, ale tutaj je takový s blotem a tak dále. Ale určitě je to lepší, vypadá jako to artisticky, když dáváte ještě toho trochu bělého navíc. A to bude zajímavé, jako vypadá trochu artisticky a taky trochu, jako když například oni to chtěli by udělat znovu. Tak to taky jednoduše s tímto a opět s vodou trochu to rozmít, aby to bylo jako transparentní takový lehký efekt. A netřeba na to čekat hodně času. Stačí jako pár minut nebo přímo do toho. Já to dělám, aby to bylo lehké a osobně, když to pracujete v malých měřitkách, jako 1,48 nebo 72, tak tam to třeba dělat jako ještě míň, aby to vypadalo jako naturálně. Ale určitě, když máte jako měřitko 35 nebo 16, tam je to, tam můžete udělat víc jako správně, jako na reálné tanky. Ale takže když je to míň, tak je to, všichni ty efekty můžou třeba být ještě jako perfektní, jako nemůžeš mít takový velký kousky blota na malých modelech, protože jako v realitě to bude takový, takže jako to je důležité, že to děláte, jako myslíte na to, aby to bylo jako správně měřitko. Ano. Ty efekty a všechno. Takže důležitá věc, a kterou taky uděláte s těmi nějakými enamelovými nebo olivemi, je wash. To, jak to bude v českém? Wash taky používáte wash? Dobře. Tak jo, no můžete vzít nějaký připravený nebo nějaký udělat sami z oleje, nebo když máte Tamiya nebo Humbrol enamely, tak to není problém. Já taky mám domů tamijevské farby enamel a je to namíchat a můžete udělat nějaký farbu, která se vám líbí, například je lepší na tuto model nebo na tuto kamufláže, protože jako nepotřebujete nakupovat jako 20 různých washů. Můžete mít té samé farby, které už používáte a sdělat tu farbu, kterou potřebujete přímo do své modely. Z olivových farb je to jako jednodušší udělat. Nebo když máte Humbrol, tak je to z Humbrol, nebo z Tamiyi, tak je jako to vůbec nevadí, co vezmete. Takže s washem některé lidi dělají model a zmývají to. Ale já dělám jen takový, ličně to je pinpoint wash. Lokální, určitě. Takže lokální, aby to bylo jako lepší a no jako čistý a netřeba tam dělat nějaký, no, rozumíte co myslím, dobře. Tak já to používám trochu, ale nikde mám farbu na ní. Tak jo, jako to je jednoduchá věc a do těch vystupujících detailů to dávám a je to důležité, že toho máte trochu na štětce. Trochu, protože když to máte trochu, tak je to lepší a jednodušší to umývat a nemět nějaký zbyteček
které nepotřebujete mít na modely. Takže je to... Já myslím, že to je důležité, že když pracujete a nemáte toho hodně zbytku na modely, že nepotřebujete moc toho umývat. Určitě, kde máte to, jak to bylo, lesklý povrch, také to bude jednoduše a trochu lepší ta kapilárová roztekace, ale jako stačí to, jako tuto nemám nějaký lesky, ty matové bílé farby, tak to určitě teče a není s tím problém. Trochu to třeba čas, ale protože mám jen trochu toho na štětce, že kdyby jsem měl hodně toho, tak by to šlo na celou tu část a tam by zůstalo určitě, protože to je problém, že když máte například ten matový, tak tam to může zůstat enamel nebo oleje. Ale když toho máte jen trochu, tak s tím nebudete mít problém, protože toho dávám jako trochu a tam to moc nerozteká a není tam toho hodně, zůstává. Takže jen do těch míst, co potřebujete. A jinak některé modely potřebuji, abych to opakoval, protože já používám jen trochu toho a například, když to skončí, tak to vypadá, to nestačí například, nebo třeba to bylo by víc kontrastu, tak to můžu opakovat a není s tím problém. Tahle například na tento model jsem používal olivu Bosch, kterou jsem namíchal sám z nějakých černý, to je černý, tak? Černý, modrý, takový slabý modrý, myslím toto, no toto, German Grey. Takže modrý, černý a trochu toho hnědého a jako můžete udělat farbu, kterou potřebujete. A oleje funguje, jako není s tím žádný problém. Takže je tam jedna věc, kterou nevím, jestli Mick to ukazoval, kdy byl v minulém roce, ale on mi to pověděl, to je superská ideje. On používá tohle na odmývání voši. On to ukazoval v minulém roce? Aha, tak to znáte. Znáte, co je tohle? To je jako, já nevím, jak to bude v české, to je v anglickém, to je make-up sponge. Sponge na make-up, to je jako pro ženy. Ale to je dobrá věc, protože můžete ubírat zlyšek toho z modely a to vbírá do sebe a zůstává tam. Takže je to dobrá věc, když to nemáte, tak potřebujete si to koupit, to je, myslím, to bylo jako 1 euro za 4 nebo 5 takových v obyčejném obchodu, kde máte kosmetiku nebo takové věci, nějaký tam drogivý. Co? No tak určitě, ale můžeš mít problém s tím. Nebo s vlákem. No, koupíš pro ní a vezmeš si jednu. Šlo na stejnou trošku. Cože? Jo, určitě. Tak jo, to je s tím Boschem. Takže jako to trvá, když to děláte s takými malé kvantitou na štětce, tak to trvá čas, jako osobně na takových velkých modelech, jako moderní aktuální tanky, jako ten Leopard nebo něco, ale na malých modelech, jako 1.48 nebo 72, nebo nějaký ty malé tanky z druhé světové války, taky to netřeba hodně času, ale jako ten čas pro vás vyplatí, protože jako tratíte čas na, aby to bylo jako akurátné a všechno vypadalo dobře a netřeba používat hodně času na zmývání toho, protože můžete všechno zlyšek, zbytek odebrat tímto a jako to pracuje dobře.
tak někde potřebujete udělat ten mapping nebo něco jiného, abych udělat nový bělý, nebo například některé lidi, například Mike Rinaldi nebo nějaký jiný, oni mají rady dělat z olejových farb, dělat ještě to vypracovat, jako on to nazývá rendering, já nevím, co to bude, rendering, kdy používá jako efekty s olejovými farbami přímo na tom částku. A to vypadá dobře, ale taky to třeba hodně času. A hlavně, když máte nějaké knížky od Mikea, a hlavně v tomto s olejemi taky používat trochu toho oleje na štětce. Trochu oleje, jako minimálně možná, co to vezme, a minimálně toho thinneru. Takže když všechno máte jen trochu, tak ty efekty budou vypadat dobře a jako dobře v tom měřítku, co pracujete. A netřeba spíchat s tím, netřeba nějaká rychlost, to nebude dobrá idea. Takže s těmito věcami to trvá čas, ale to vypadá dobře, když to skončíte. Tak hlavně, že klidně a málo farby na štětce a pracujete s tím. A určitě jako myslíte na to, co byste chtěli mít z ty modely. Jak to třeba vypadat a co, nějaký to místo, kterému to patří. Tak jo. Takže například tuto mám zbytek, já nevím, co tam je. Tohle, ne. Tuto mám toho zbytek a tímto je to jednodušší odebrat. Ale s tímto musíte čekat, aby ta voš byla úplně suchá, protože když je úplně suchá, tak dostanete to, že také roztěríte to tam. Takže třeba čekat ještě na to. Ale je to jednoduché, když tam máte toho trochu a s tímto, nebo když potřebujete, tak vezmete trochu toho thinnera namlevo, nebo jako toho, z kterého byla namíchaná voš. Když máte například oleje a turpentin, tak potřebujete turpentin, aby to smít. A ještě jedna věc, kterou určitě znáte, ale můžu to vám ukázat. To je speckling, ale jak to bude, nevím, jak to bude v českém. Speckling. No, kdy máš frkání. No a já vím, že Migon to dělá z airbrush, ale já to nemám rád, protože jako z airbrush taky nemáš hodně kontrolu s tím. Protože airbrush má takový silný vzduch, tak? A to letí všude. Tak je to lepší, když to děláš manuálně s štětci a s palcem. Určitě budeš mít hrozný palci, jako potřebuješ to mít, ale jako to máš s tím lepší kontrolu. A ještě hlavně taky kontroluješ, jako kolik toho máš a kam to jde a tak dále. Jako z airbrush to nemáš, to potřebuješ maskovat nebo něco, některé věci dělat, něco dělat. A s tímto to je jednoduché a opět, že ty kapky, které půjdou, budou takový malé, že to bude vypadat jako v tím měřítku. Takže to je dobré. Určitě, když chcete mít nějakou texturu, tak tam potřebuji přidat nějaký plaster nebo hyps nebo něco takového. Nebo například, když máte ty texturní pasty, jsou nějaký z Vallejo nebo něco jiného, takové akrylové, taky to možné, ale oni tam mají takovou hrubou texturu. Takže je to lepší, když děláte to přímo, například možná ještě udělat, tam je obyčejný thinner, ten akrylový, ten, který je izopropylový spirt, tak je v českém? Spirt, izopropyl alkohol, s pigmentem namíšat a dělat toto. Takže to strašně rychle sochne. Když to je pigment a akrylový thinner, tam je to soché přímo, uděláte jednu stránku, vezmete druhou a tam už je suché. Tak je to jednoduché.
A určitě jako farba, to záleží na vás, jako, jakou chcete tam, jaká bude dobře, lepší pro vás. Tak je to jako opět, když nemáte s tím zkušenost, můžete to zoom. To je opět lepší udělat přímo na papíru nebo na něčem a takové malé kapky. Určitě to vidíte, že jsou takové malé. A to je lepší, když jako čím menší jsou efekty, je to lepší pro vás, protože to vypadá lepší na modely. A když máte takové málo všechno, tak je to lepší jednoduše to změnit, když nemáte to rádi, tak je to lepší, když máte takové velké kapky, tak je to bude těžké. Tak s modelem to samé a no určitě tyhle efekty třeba být logicky, například někde dolů na tankách. Ale tu samou techniku můžete používat na nějakých jiných věcech taky. Například děláte něco ržavé, je to ržavé, ne? Ržavé, jako rust. No. Taky děláte ty povrchy, například já mám jeden model v soutěži tam a můžete se tam podívat potom, že tam je takový čistý metal z trží a tamto je to taky různé farby s tím rža, s tímto a to vypadá jako dobře, protože jako když se podíváte na ulici, kdy tam leží ten kousek železa, on je takový jako nehomogenný, ale tam je to hodně různých farb do toho. Tak je to lepší, když to děláte takhle. Já nevím, můžu to ukázat na tomto. Jsou, no tutaj, jsou minimální, jako, ale můžete to vidět. Jsou jako minimální. A pracujete s tím jako, třeba na to čas opět, ale jako, no, děláte to, opakujete to tolikrát, kolik to potřebuje. Jako postupně, a aby se to vypadalo dobře. Takže jako určitě to můžete udělat rychle s airbrushem, ale když uděláte to rychle, tak je to těžké nějak zkontrolovat potom, když to nemáte ráda a chcete něco jiného udělat, než uděláte to takhle. Aha, dobře, tak teď vezmu trochu jinou farbu a je to lepší, když máte takových několik farb v jednom místě, například tak tam bude ta mokrá blota, suchá blota a všechno do toho, aby to vypadalo dobře a pokračujete toho navíc. Tak. Dobře, tak já myslím, že to bylo... A ne, ještě jedna věc. Čo to bylo za prípravok toto? Cože? Čo to bylo za prípravok? To je zemля, ale jako, no to nezáleží na... To je jako... Můžete tu vzít nějaký... Jde o to, aby tam nedávali na to filtr, aby ľudia... Olivovou farbu s nějakým thinnerem, nebo například s akrylem, taky to možná udělat, nebo s tím pigmenty, suchý pigmenty, s tím izopropylem, a taky to pracuje perfektně. A s pigmentami taky oni mají trochu texturu, protože pigmenty, suchý pigmenty, oni nedávají se úplně do farby, a trochu texturu mají, tak když to děláte, tak bude tam malá textura. Tak já myslím, že na 72 a 48 stačí to, jako nepotřebuješ ten hyps, stačí to s pigmentami, který jako dá texturu. Ale určitě to jako záleží na chuť. Když chcete, aby tam byly takové velké texturované kousky toho blota, tak jako proč ne, ale když chcete takový malý, tak je to jako s tímto. Takže poslední věc, no určitě, takže uděláte nějaký tam bloto s pigmentami na modely, například tuto jsem začínal dělat. Ale ještě vážná důležitá věc je sníh. A to je otázka pro mnohé, jak udělat sníh na modely. A jednoduše je ten sodový bikarbonát, to všichni znají o tom, ale někteří mají problém, že ten sodový bikarbonát
stane žlutý po některé doby, tak je to jako nějaký, co nemají dobrou kvalitu, nebo ten nějaký PVA klej, lepidlo, ten bylo lepidlo, ono taky některé z těch stanoví žlutý a to dává žlutý. Takže to je jednoduše, když máte bělý pigment, obyčejný bělý pigment a ten matový lak, nebo gloss, leský lak. Takže když to máte, tak je to jednoduše taky trochu toho do modelu a povrch toho pigment. A to bude vypadat jako v meržitě, jako malý takový sněh. A určitě jsou hodně produktů na to z různých firm, které nabízejí, jako nevím tam, ty, které produkují pro diorámy, jako Woodland Scenics nebo nějaký jiný. Oni to mají. Já ještě mám tady ta texturová pasta od Wilder. A to je dobré na ten tající sněh. Jako ne na suchý, ale na tající. A určitě to pečí. Tak. Takže jako, ale určitě to třeba zkoušet na nějakém kousky, abyste věděli, že to půjde pro vás. Ještě jedna věc, mám to krémo, ale to je deluxe materiál, to je británský výrobek. Oni mají takový sníh, shovelet snow, takže sníh, který byl s lopatou. A on vypadá, myslím, že dobře pro měřítko. A je to taky jednoduše, když máte ten matový lak, přidáte to do modely trochu. Například, nevím kde, tutaj například. Tam je toho trochu matového laku. A potom ten sníh z nějaký suchý kistí. Taky trochu toho tam dáváme. Tak on tam nalepí. A zbytek tam nebude, protože jako jen místa, kde mají ten matový lak, tam přijdou. Zbytek odejde. A to bude vypadat jako ten plot, takový skondensovaný sníh, který často mají na ulici, kde to sněží hodně. Ale určitě oni mají ještě různé ty produkty s různými typami sněhu, tak jako to je jen jako pro vás, co chcete použít. Ale určitě, když máte rádi tam bikarbonát, tak není problém, nebo nějaký jiný prášek, já nevím, možná něco najít na kuchyni nebo něco jiného. No nějaký takový, já nevím, malý prášek nebo jak to je, microballoons nebo nějaký takové věci. Malé sklo nebo nějaké různé věci, takže jako není problém s tím udělat. Tak jo, já myslím, že to je jako všechno, co bych chtěl vám říct, ale když máte otázky, tak jsem tutaj pro vás. Ten sněh od Wildera, to je prášok alebo tekutina? Ne, to můžeš si vzít, to je jako texturná pasta. To je nějaká akrylová a má nějak, já nevím, co to je. No to je nějaká akrylová pasta. A jako to používáš? Jako se to používá? No s štětinou a tak. Tak. Ale já nemám, to taky s vodou taky můžu rozlívat. Ale jak jsem řekl, to je jenom ten tající sněh. Jako normální suchý to nepůjde. Protože ona taková konsistence je trochu jiná. A no, můžete vzít a podívat. Jako to je dobré pro tající sněh, ale takže věc na podložky, na jiný. Jako na tank, ale na podložky. No například na podložky to používal. Tak jo. Robíte vždy najskôr filtre a potom váš, alebo záleží od... To záleží na projektu, určitě jako
vždycky to je jako první věc je, mám nějaký cíl, co udělat a můžu dělat filtry, můžu nedělat filtry, jako to záleží na to, co půjde. Ne, já nemám jako takový, nemám, že tak 1, 2, 3, 4, já to nemám, jako tu pracuji vždycky, no není chaotické, ale jako trochu to podle toho, co bych chtěl dělat. Ještě jedna otázka. Utírání vás, make-up je namočená v riedidle? Ne, ona je suchá. Ona je suchá a to je, myslím, že to je dobrá věc, že to je jako suchá, nepotřebujete něco jiného, ale určitě, jako když chcete dělat to s tínerem, jako obyčejně, tak štetec a tíner, není s tím problém, ale důležitá věc je, že toho tam mělo by být trochu. Nemělo by tam být hodně toho tíneru nebo hodně voši, tak trochu, všechno pomalu a všechno trošku a to bude vypadat dobře. Tak jo, tak když budete mít nějaké otázky, tak jsem tutaj v súťaži, tak už to uvidíme dneska. Nebo modely, taky mám tam dva kusky, trojka. Tak jo, děkuji vám. Aj mi ďakujem. Tá biela stačí takáto vrstva dýka, že je to tak jemne transparentné? No a tak záleží, jako můžu dělat jako takhle, Bude ste pani čo dobre. trochu víc, nebo takhle, jako to záleží na, jako chceš, co chceš. Lebo išlo to strašne ľahko dole. Mám tituluje, že kvôli tomu, že tá vrstva je tenučka, že tá biela je úplne tenučka. Tak vezmi si, to není problém, já ten model napíšu potom. Dělat co chceš. No určitě, takže ta rychlost záleží na tu transparentnost. Takže když máš hodně bělého, například na tomto modeli mám toho hodně, tak je to jako těžší, ale jinak to není problém. A určitě taky můžeš nějaký ty efekty dávat. Tá biela smývacia farba to bola ktorá? To je... Zmývacia? Tak. Áno, vaša bola white. Tak. A oni ještě mají teď, co tam bylo? Ja som si kúpil Dust a ešte majú... 3 majú. Sand, piesok. To je Dust. Hej, 3 majú. Mne ten internet ukázal, že je to tempera. Tempera? To poznáme. Temperové farby. To je zo školy, temperové farby, že? Gouache. No. Temperky. Možná je to samé. U nás sa to váže temperky. No, možná. Moc zkušenosti s temperou nemám. Ale znám, že hodně lidí, oni malují figurky s temperou. Úplně. Tak nevím. Takže vidíš, tutaj s četem, tak toho hodně. To bolo dobre toto, no. No, ale toho je hodně. To je servač, takový transparentní. Takže ale jako to je, záleží na to, jako, co potřebuješ mít na modely. Presne, no. Tak to je jako, to je jenom pracovat a probovat, jako zkoušet věci. no. Tú štruktúru. Tu ostalo fľakaté. Že ostali kvapky na povrchu. No jo, možná, že jo. No tak možná, že toho valí, jo, jsem dal hodně. No, ale jako to můžeš rozmočit a jasné, že. změnit. To, keď to namočí, to pôjde prvé dole. No určitě. Ako pán Volčenkov? Hustote. Čiže? Filter je úplne nariedený. No ale myslím, že jo. Dá sa to pustíť, No, si myslím, že... Ale to má nariedený. Že si to dokáže.